všemu, co s náma zůstali, o to je to cennější. A posuneme se do další části, takže já poprosím Petra. Tak, trošku nám tady řady prořídly. Dobrý den ještě jednou. Někteří z vás, můžu jenom se zeptat, kdo tady byl na tu předešlou přednášku? Skoro všichni, no ale to je jedno. Jenom krátce na úvod, bavíme se tady dneska o tom, proč a jakým způsobem postavit firmu okolo nějakého vašeho projektu nápadu. Já jsem Petr Šmíd, mám na starosti marketing Google. Spolu se mnou mi tady pomáhá moderovat Věrka Goukalová, která je z agentury H1, řídí tam jeden z těch největších týmů. A spolu s námi tady sedí naši mentoři a panelisti, Mirek Černý z Futurelytics, Maruška Chytilová, která řídí Slevomat, Ondřej Krátký, dáme úplně vpravo, který zakládal Liftago, a Dan Franz, který je teďka můj kolega v Google, ale jinak zakládal Book.cz a stará se o komunity tady. Kromě toho ale tady dneska sedí jako člověk, který taky dělá startupy a dělá svůj vlastní startup Webstudy. My jsme v té předchozí části mluvili o dvou věcech. V podstatě o tom, proč založit firmu, když nějakým způsobem chcete posunout svůj nápad kupředu, a o tom, jakým způsobem okolo toho postavit nějaký tým lidí, protože to je jako jedna z těch hlavních tří skupin lidí, který vám pomůžou ten nápad nějak rozjet. A v této části bychom se chtěli bavit o tom, jakým způsobem pro ten váš nápad natchnout za prvé vaše zákazníky, případně uživatelé, a vaše partnery, který vám pak poskytnou nějaké zdroje, finance, dodávky a tak dále. Budeme to dělat stejně jako ten předchozí blok, to znamená na úvod já tady řeknu pár slov, potom dáme prostor vám, položíme vám pár otázek na to daný téma, vy si je napíšete na papír, pak nám je odevzdáte, my vám je na konci během těch posledních 10 minut komentujeme, a mezi tím tady jeden z našich mentorů a panelistů vám řekne, jak on nebo ona řešili to daný téma v jejich firmě. Tak. Marketing a prodej. Marketing je moje téma. Když jsem se o tom bavil s Danem, tak on říkal, hlavně řekni, že marketing není o tom dělat kampaně na Facebooku. Tak jelikož dělám marketing v Google, tak samozřejmě hlavní náplní mojí činnosti není dělat kampaně na Facebooku, ale právě kvůli tomu jsem si tady na pomoc přizval video z doby, kdy ještě Facebook nebyl, a takže vlastně mě nikdo nemohl obvinit, že to k tomu směřuje. Tak, já bych vám možná pustil. Hrome Tomáši, jak to vyrábíte? Slipni jeho císa skvělosti, jak to děláte. Jamelia, pak udělá ráno a panu, že? A řekni to normálně. Nic se ti nestane, že ne? No co by se umělo stát? No prostě, nahoru dám švestky. Skvasím to. Spálím to. Schladím to? Skapuju to? Stáčím to? Piju to? Chutná to? Tak říkáme tomu Rudolfovo tajemství. Tak ne, zapomeňte, že je nějaký Rudolf a nějaký císař a budem tomu navěky říkat slivovice. A nalejvejte, dávejte ochutnávat a budem... Tak, proč jsem vám to video ukazoval, je, že vlastně to první vysvětlení toho produktu, který je slivovice, je trošku něco takového jako to technické vysvětlení toho, že tady máme nějakou aplikaci, databázi a tak dále, která něco dělá. A potom císař teda to převede trošku do té lidské řeči. To první v podstatě může být něco jako tohle. Když si přečtete tyhle ty dva řádky, a je to teda psaný mnou, čili technickým jako neúplně takovým talentem, je to real-time objektovaná databáze všech letů s pokročenými možnostmi vyhledávání a plánování. Co je to, a je to současný produkt. Můžete někdo vykřiknout, co to může být? Webpicker.cz? Ještě někdo říkal něco? Skypicker? Ještě něco? Skyscanner? Jo? Tip je v tom, že to může být hodně věcí. Může to být přesně letuška.cz, Skypicker, Skyscanner, což je v podstatě ten prostřední produkt, ale může to být i spousta jiných věcí. Může to být například systém Amadeus a může to být třeba i TripIt. A v podstatě vtip je v tom, že každá z těch služeb nebo produktů se tak neliší v tom, co to technicky dělá, ale liší se v tom, jakým způsobem to přináší hodnotu tomu uživateli a taky kdo za to platí. Takže první věc je ta, že ty všechny produkty v podstatě cílí trochu na jiný lidi.
TripIt na nějaký častý cestovatele, který, já to nevím, si znáte TripIt, je to prostě organizátor vašich cest, na častý cestovatele, který potřebují mít přehled o svých letech, nějaký konkrétní informace k tomu. Skyscanner všichni znáte, Amadeus je v podstatě Skyscanner, akorát, že to není pro ty uživatele, kteří hledají lety, ale pro ty letecké společnosti, který v podstatě pomáhá dělat ten booking těch let. Takže jsou to plně jiný cílové skupiny. Ty hlavní benefity jsou taky úplně jiný. Ty v podstatě vyplývají z toho. TripIt vám pomáhá organizovat si svoje cesty, dostat informace o letech, je zrušený, není zrušený a tak dál. Skyscanner, nejvýhodnější cena pro ten daný let, nebo nějaký prostě let od různých společností. Amadeus je v podstatě něco, co pomáhá řídit biznis leteckým společnostem. Platící zákazník. U těch prvních, u Skyscanneru vlastně to vůbec není ten člověk, kdo používá Skyscanner. Je to ta letecká společnost, která vám dá nějakou provizi. U Amadeu je to něco, co přímo prodáváte a tak dále, a tak dále. A tyhle ty otázky, které tady takhle máte položení, čili co je uživatel, co je ten hlavní benefit pro něj, kdo vám za to platí, co je vaše konkurence, co je ta cena, kterou vám za to někdo platí. To si musíte položit, když máte nějaké technické řešení, protože to technické řešení ve finále může cílit na různé skupiny lidí a nabízet jim různé věci. Tak. A proto jsme si tady pro vás připravili tři otázky. Takže připravte si papíry, jestli je máte, a zamyslete se nad tímhle. Bylo by fajn, kdybyste jenom v jedné větě si tam napsali, teda, co je ten váš nápad. To byla ta první věc. A zkuste se namyslet. Kdo bude ta cílová skupina, pro kterou tenhle ten nápad vlastně máte? Pokud je to platící zákazník, tak kdo je ten zákazník? Pokud tam máte rozdíl mezi tím, kdo je uživatel, třeba za to neplatí, a kdo je platící zákazník, řekněte to tak. Druhá věc je, co je vlastně hlavní konkurenční výhoda toho benefitu, který tohle přináší. Proč zrovna tohleto je lepší než konkurence? A za třetí, jste se myslel, kdo a kolik bude platit za ten váš produkt řešení a taky jak to bude platit. Tak, máte 10 minut. Díky a já vám ještě řeknu, pokud si chcete nějakým způsobem zapamatovat ty svoje odpovědi a my je budeme vybírat, tak si je třeba vyfuťte telefonem, abyste na ně měli nějakou památku. To třeba bude dražit. Co myslíš? Hej, tak k tomuhle něco řeknu. Já dělám mentora startupu docela často. A obecně platí, že pokud máte nápad, o kterém nemůžete hovořit veřejně, tak nemáte dobrý nápad. Protože buď to je ten nápad strašně jednoduše okopírovatelný a někdo ho udělá, jakmile vy to vypustíte ven, a nebo naopak, ten nápad vlastně není založen na exekuci. Takže i sebelepší nápad je stejně neexistující, dokud vy ho neexekuujete, abych tak řekl. Je to o vás, jo? Naopak říká se, že čím víc o tom nápadu hovoříte, tím víc k sobě přitáhne ty lidi. Takže tweetujte o tom, hovořte o tom. Ten nápad, pokud je odcizitelný, tak volte jiný nápad. Tak vám někdo udělá službu, protože vám už stříjí spoustu času. A chytrý lidi si počkají, až to někdo ověří a pak teprve skopírujou. 10, 9, 8. Tak, máme asi vybráno. Tak v tom případě já bych poprosil Ondřeje krátkého, ať nám poví krátce o tom, jak přemýšlí o marketingu v Liftagu. Tak ahoj, ještě jednou. Já jsem trochu překopal tu přednášku teďka za posledních 5 minut, protože to není tak přednáška, ale spíš, aby to odpovídalo na to, co jste tak řešili. My jsme marketingově obchodně tady řešili něco, co jsme naťukli v těch komentářích, a to je problém a řešení. A my jsme se s Liftagem už hodně spálili a stálo nás hodně peněz, že jsme neřešili tu hodnotu toho, co děláme. A já teďka zkusím dát příklad toho, jak tu hodnotu prezentujeme třeba takovým investorům, pasažérům a řidičům. Dneska, když jste ve městě, potřebujete taxíka, tak kolem sebe máte spoustu volených taxíků. To vám svatosvatě přísahám. A nejste sami, jsou tady další lidi, tady jsou dva lidi. Dneska, co se děje, je, že člověk si objednává taxíka a někdo mu dá tam ten taxík. Tomuhle se tomu zase někdo zavolá tam ten taxík. To vy nevíte, to nepotřebujete vědět, to je tržní problém. Toto způsobuje, že třeba v Praze se najede 10 milionů kilometrů měsíční taxíkama a jenom 25% z toho je ten taxík plný. Zbytek jsou prázdný. To je obrovská hodnota, nebo obrovská chyba toho trhu, kterou dneska nikdo jiný než my neřeší, než my tady v Čechách.
A to je něco, za co si investor zaplatí. Ale je to i něco, co nabízí super hodnotu těm ostatním subjektům na trhu. A to je ten řidič, který dneska s náma může soupeřit o tohleto zákazníka s těma ostatníma řidičema, protože jinak o něm nevěděl. A je to i ten pasažér, protože najednou ví, že pro něj může dojet taxikář odsaď, a ne odsaď. A že mu přijde ne nasranej taxikář, protože pro něj je 5 kiláků a on je potom jenom kilometr a něco se taky vydělá. Jo, to je příklad toho, jak se dá prezentovat hodnota. A věřte mi, že když jsem začátku o tom přemýšlel a vysvětloval jsem to někomu jako taxi aplikaci, tak to byl sakra problém. Protože jak víte všichni, tak tady taxi aplikací je strašně moc. Jo, a všichni jsou aplikace jednoho providera. A jeden provider, ani Uber, ani Modrý anděl, toho to nevyřeší. A to je ta unikátní hodnota. Tak jsem vás jenom inspirovat, že až budete přemýšlet o tom vlastním biznesu, tak přemýšlejte, jaký je problém, který můžete vyřešit. No a další část toho, mám ještě přesně půlku, super. A chtěl jsem se ptat, kdo z vás zná Liftago? Super, teď už jo. Kdo z vás před včerejškem nezná Liftago? OK. Kdo ho má nainstalovaný? Super. Kdo aspoň jednou jel? Super. Přesný příklad trhu. Když tak trošku promokod DevFest za 2 kilo. Co já teďka dělám je, že vám ukazuju, že když dáváte nějaký produkt nebo službu na trh, tak máte tady spoustu lidí, kteří o vás vůbec nevědějí a možná ani nepotřebují vědět. Pak menší množinu lidí, kteří o vás vědějí, ale třeba vás nikdy nevyzkoušejí. Pak další podmnožinu lidí, kteří si vás třeba nainstalovali, pokud jste mobilní apka, ale furt vám to nepřineslo nic, protože vás má nainstalovanýho. Pak pár lidí, kteří si to vyzkoušeli a třeba byli zklamaný, takže nejeli. Pak ještě méně lidí, kteří teda jeli. Pak ještě méně lidí, kteří jeli a podařilo se to do místa B. A pak jenom strašně málo lidí, kteří s vámi budou spokojení a budou vás užívat opakovaně. A tohle je strašně velká lekce, kterou jsme před Liftago taky projeli. Protože my jsme třeba dneska máme 50 000 stažených aplikací. To je super. To je super v omezeném trhu, který má třeba 100 000 potenciál. Jo. Ale jinak to bude hovnu. Je dobrý si tohleto uvědomit, co je váš, co je vaše endgame, po čem jedete. Vy jedete po tomhleto. A apka stažená v kapse někoho vám není k ničemu. Vám je k ničemu. Takže pro nás byl třeba tohleto cíl, jak tohleto dosáhnout je. A to tady řekl pan Verich, tuším, je to Verich, že jo? Jo, děkuju. Řekl, co jsem napsal, potom paměť. Nalejvejte, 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 řekl. To strašně funguje. Vy musíte přijít na způsob, aby to ty lidi ochutnali. Aby to nalili. U nás je strašně těžký překonat ten první zvyk. Jo, aby to lidi vyzkoušeli, přijede jim Ačkař a je fajn řidič. Přijede Modrý anděl a je fajn řidič. Aha, už mi to funguje. Jo, vyzkoušet. Najít mechanismus, zajistit, aby to lidi vyzkoušeli. A poslední inspirace je jeden můj známý narazil na apku, která je pro zrakově nevědomý. A říkal mi, ale kolik myslíš, že to stojí? Jsem koukul na web, tam byla laciná aplikace pro lidi, co nemí jak ovládat telefon, protože jsou zdravě postižený. A ptal jsem mi, kolik myslím, že stojí, já jsem říkal, tak $2. Říkal, ne, 1000 stojí, bohužel. A já jsem se zeptal, hele, zkoušel se zeptat těch lidí, ne, jestli byste chtěl apku, která vám pomůže s těma featurema ovládat budík, blablabla, a i když jsou zdravě postižený. Ale zkusit zeptat, kolik by zaplatili za něco, co jim na dosmrti umožňuje používat smartphone, i když jsou zrakově postižený. A najednou ty lidi začali říkat částky převyšující 10 000. Takže jsme zpátky u té hodnoty. Najděte si tu hodnotu pro tu cílovku. Díky. Díky. Tak jo, a podle zavedeného pravidla, já bych poprosila Evu Č, aby na mě aspoň zamávala. Super. Tak já bych tě poprosila, kdybys nám mohla do 2 minutek představit ty tvoje otázky.
Tak já jsem teda, mám to říkat nějak postupně, tak pro mě je teda uživatel platící zákazník. Je to jedno. A v podstatě ta aplikace pro všechny lidi, kteří se chcou posunout na nějaké řídící pozice u sebe ve firmě a zatím tam nejsou, takže potřebují nějaké informace, jak se tam dostat. Ta aplikace, tím myslím jako, nemyslím jako odborné informace, myslím tím informace typu, jak, ne, jak třeba fungovat v týmu, nebo jak třeba v praxi nějak se chopit z toho emergency leadershipu, jak tady zaznělo, a věci tohohle typu. Ta aplikace vlastně bude umožňovat velké množství informací na jednom místě, které můžou být teda anonymní. A teď mi to asi jinak pojď. No a ta hodnota další bude, že v podstatě nemusí ty informace získávat. Další hodnota bude, že nemusí ty informace získávat třeba od svých přátel, nebo prostě strašně těžce se pořád někoho ptát, jak to teda mají vlastně udělat a jak se mají chovat a co mají kde říkat a tyhle ty věci. A díky teda šerování těch zkušeností na tu aplikaci vlastně pomůže těm dotyčným k rychlejšímu dostání té odpovědi, kterou potřebují, protože tu aplikaci budou používat lidi, kteří jsou zkušení a předpokládá se, že už teda pracují v nějaké korporaci a budou mít nějaké výsledky za sebou nebo minimálně nějaké zkušenosti. A v podstatě za to, ta aplikace bude placená a bude se vlastně platit za měsíční přístup do aplikace, měsíční taxu, zhruba 150 až 200 korun. A můžeme se jenom zeptat ještě jednu otázku ve dvou větách, říct, jako jak ta aplikace bude fungovat? No, jako měla jsem tu ideu, že něco jako Facebook. Jakoby ten design bude stejný, v podstatě nějaký status a nějaký komentář, ale bude to zaměřené na tuhletu cílovou skupinu, takže nějaká jako special funkce tam nebude. A můžu se zeptat, jak ty lidi najdou ty relevantní informace? Tím, že někdo zadá otázku a ostatní na ní budou odpovídat. A co předtím říkala, nebo ne? Ne, to jsem neříkala asi. Okay. Já nic jsem pak chvátný pomoci. Tak jo, děkuju Evě a poprosím Mirka, aby začal. Evi, ty si myslím si nepochopila úplně otázku, co je to cílovka. Cílovka není platící zákazník, cílovka jsou lidi, na které prostě já tlačím svůj výrobek nebo produkt a on je možná snad, jestli někdy zaplatí, jo, to je cílovka. Ale dobře. Jinak jsem úplně nepochopil konkurenční výhodu, zřejmě protože aplikace zatím nemá konkurenci. Pozor na to, aby něco, co nemá konkurenci, bylo v praxi vyžadováno od lidí. Pozor na to, jo. A měsíční paušál 150 až 200 korun, no tak tady záleží od hodnoty. Může to být docela hodně. Takže musel bych ten záměr znát více, abych k tomu dokázal něco více říct. Já jsem z toho zase jenom nepochopila, jak se poznáš, když ta aplikace bude úspěšná. Že bych tam jenom jako čekala, jak si změřím vlastně ten úspěch, že to funguje. Jestli je to, že se opravdu člověk stane manažerem nebo CEO nebo nevím co. Protože ono to může dobře fungovat, ale pokud ty lidi budou mít špatný odpovědi, tak to vlastně celý skolabuje. Taky nevím, jaká je konkurenční výhoda třeba oproti nějakým coachingovému, mentoringovému programu, protože zrovna, když člověk se třeba chce dostat do nějaké takové vyšší pozice, tak spíš potřebuje nějaký kontinuální vývoj, než jenom nějakou jednorázovou odpověď. Tak říkám, že by mě zajímalo, jak se pozná vlastně ten úspěch, že to fungovalo. No, jako mě třeba osobně pomohly hlavně rady, jakoby nějaký coachingy taky, ale přece jenom jako ty rady byly občas jako cenější, takže to beru tak, že ta aplikace bude úspěšná, čím víc tam bude komentářů a víc lidí vlastně bude sharovat ty svoje rady a zkušenosti, tak tím úspěšnější to bude, no. Hele, tak já teď budu za toho optimistu, jo. Mně se líbí, že vlastně ty prodáváš naději, jo. A naděje na to, že budu povýšen, že je cesta ven z toho marazmu, toho middle managementu, do toho vyššího a tak dále. A jako firmy, které jsou schopny prodat lidem naději,
si najdou jako svoje platící zákazníky. Nutno říct, že je to jako silná metoda, tak díky tomu je tady obrovské množství shitu, jo? Jako oblasti různých jako konferencí, prostě, které jsou o tom, jako buďte lepší, nebuďte šťastnými. Oni neprodávají návody, oni prodávají tu naději. Jo? Takže to si myslím, že tam je a že to je silný, na tom se dá něco postavit. Druhá věc je, máš pravdu v tom, že cesta jako k povýšení ve firmě vede skrze spousta kanálů. Ty jsi tam možná malinko zaměnila dovednosti a informace. Jako umět, jako leadership, to je dovednost. Ale mít informace k tomu, jak funguje naše firma v tom, abych mohl být povýšený, tak to už jsou jakoby inside informace, které skutečně vedou k tomu, že pak člověk povýšený je. A já si umím představit, že kdybych byl ve firmě korporátní a říkám si, koně, tak koho já bych mohl tak jako vyspovídat, aby mě jako dal ty inside informace, protože information is power, která mi dovede nahoru, tak to by fungovat mohlo. Přijde mi, že jako ještě musíš najít ten správný kanál. Jo? Doporučuji možná podívat se, říkám se mu communities of practice, jako komunity praktiků pro nějaké konkrétní téma. Udělat jako komunitu. Jo? Pak ještě mě napadlo server glassdoor.net, který je pro lidi, kteří vstupují do firm, kde oni si sdělují informaci, jaký to je, když chtějí člověk dělat pro firmu XY. Jo, je to trošku něco jiného než povýšení, ale je to podobný princip. No a ještě k té otázce té konkurence. Hejte, většinou, když přijdete za investorem nebo i za potenciálního zaměstnance, on se vás zeptá, kde máte konkurenci. A vy řeknete, no nikde! Tak ho řekne, tak naschle. Jo? Protože to znamená dvě věci. Buď to přicházíte s produktem, který nikdo nepotřebuje, proto se to tady nikdo neobjevil, anebo nemáte dobře udělaný market research. Na druhou stranu, ten optimismus, jo? Když jsme zakládali Google.cz, já jsem šel za Googlem a Google říkal, kde to dělá Google jinde? A já říkám, nikde. Oni říkají, jak to dělá konkurence jinak? A já říkám, no nedělá, mají to dělat trošku jinak. Jo? A tam mě Lemon říkala, tak jako, proč si WTF jako myslíte, že to bude fungovat? Já jsem říkal, no protože to je úplně úžasný nápad. Jo, a teď jsme tady na DevFestu. Takže ono, jako je tam jakýsi balanc, ale obecně buďte opatrní, když máte pocit, že nemáte konkurenci. Je to červený prapor. Tak, Ondro, Monzer. Děkuju, neumluví se. Já si myslím, že tohle, co cvičuje, je docela dobrý opakovat co nejčastěji. A je taky dobrý říct, že ne všechny, jakoby my musíme mít pravdu. A je to spíš jen takový feedback, který tě někam posune, nebo se ještě víc jako zabejší, že to je fakt ono, ten tvůj způsob a možná to je správně. A to jenom spíš jako všeobecně k mentoringu. Protože to, co děláš, je v podstatě takový okamžitý přístup k online management mentoringu. Jo? Říkám správně, OK. A co se mi líbilo, je, že jsi mě nejdřív vystrašila. Ty jsi mě vystrašila tím, že jsi říkala, že velké množství informací na jednom místě. To je Google. A potom, když jsem se tě zeptal, tak jsi mi řekla, zadáš dotaz, dostaneš odpověď. Jo? To je... což se posunul na úplně někam jinam, protože najednou jsem, jako když bych byl jako investor, tak řeknu pohoda, a kdyby byl jako uživatel, tak řeknu super, jako já potřebuji pomoc a tady dostanu. A potom jenom tu problém, jestli ten produkt doručil, to znamená, aby si opravdu dokázal na jednom místě koncentrovat ty mentory, kteří tam budou ready a budou odpovídat. Jo. A taky si zmiňoval slovo aplikace. Můj tip je, uvažuji o tom jako služba. Aplikace je zbytečný, rovno říkáš, že to je aplikace, možná to nepotřebuje jít aplikace. Aplikace jsou drahý. Úplně stačí web, na něm si otestuješ, jestli to funguje, jestli máš uživatele. A pak třeba za 5 let budeš mít aplikaci. Super, díky Ondro. Já možná, jestli to ještě můžu říct, mně se tohle hrozně líbí, já jsem taky optimista. A líbí se mi to proto, protože je to taky skvělý nápad, na kterém si tohle otestovat. Jo? Protože v podstatě ta potřeba tam určitě je, tato, kterou si popsala. A otázka je, jak to teda exekovat. To, že tam je ta potřeba, je jasný, protože fungují služby jako Wetfeed, jako Vault.com, kde v podstatě se shromažďují informace o tom, jak se dostat do firem. Já když jsem se hlásil prostě do firem, kde jsem pracoval, tak jsem si tam taky přečetl tyhle ty informace. Takže možná otázka je pak to, jakým způsobem to exekovat, jaký jsou tam případně třeba rizika ze strany těch uživatelů, typu, že možná nechci, aby můj šéf viděl, jaký informace tam teďka já dávám. I když ten šéf by to možná třeba jako rád viděl, tak třeba by se on za to zaplatil. A to je smíšky. Dobře, děkuju. Posuneme se k poslední části naší první části. A to je teda zpět k těm vašim pírům, takže poprosím Míru. Zaujaly mě dvě.
přihlášky, no, takhle. Honza Novotný a Click Mapy. Je krásně napsáno, že cílovkou jsou webové a UX agentury a vlastníci webu. Z toho jasně vidím, že to je pro B2B sektor. Co se týká konkurenčních výhod, ano, zpracujeme všechna data, super. Jednoduchost použití. Já nevím, jednoduchost nebo rychlost, to se dneska vyžaduje obecně. Já se obávám, že to nemůže být úplně považováno za konkurenční výhodu, takže na zváženou, jestli třeba takovouhle věc říkat investorům. No a desítky dolarů měsíčně pro vlastníky webu si myslím, že je adekvátní cena, ovšem ptal bych se, jak se to liší od Google Analytics. A druhá věc, to mám, ještě mě zaujala jedna, a tady se člověk nepodepsal, ale vidím z toho to, že v cílovce mimo jiné zaznělo běžní uživatelé internetu. A je to smícháno s firmama. Neměli bychom to míchat, měli bychom si uvědomit, jestli je věc pro běžného uživatele, a nebo jestli prodávám firmě. Je v tom sakra velký rozdíl. Super, děkuju. Já musím trochu posunout. Marušku, můžeš? Jo, já jsem si tady vybrala jedno, jmenuje se to Vývojářská školka. Je to firma hledající seniorní vývojáře, kterých je nedostatek, to všichni víme. Co se mi na tom líbilo, je tam jasně daný, kdo platí, že platí firma schánějící vývojáře, ale vlastně, když je tam potom ta konkurenční výhoda, tak tam je, že oproti headhunterům je tam záruka kvalitnějších lidí. Tak jenom, jako ten nápad je dobrý, ale je tam opravdu potřeba hrozně rozpracovat ty konkurenční výhody. To znamená, já bych si proto udělala jako klasický takovýto strategický plátno, kde si vlastně dáte ty výhody, které vlastně má třeba, nebo to, s čím pracuje konkurence, a to, kde jste vy. Nemůžete být nikdy dobrý ve všem. To znamená třeba, co se týká rychlosti hledání nebo rychlosti jakoby akvizice toho vývojáře, jak dlouho to trvá, jak je daná ta kvalita a čím je to daný, jestli ta školka bude, já nevím, sponzorovat takovýhle eventy, nebo jak se stane to, že tam budou kvalitnější lidi, jak se stane to, že vlastně ta firma bude mít lepší kontakty na ty vývojáře, než má třeba ten headhunter. Takže na základě tohle toho bych si pak určila prostě jednu, dvě věci, ve kterých může ta firma excelovat a na to se zaměřila, ale zatím to tady z toho náčrtu nevidím. Tak super, díky. Tak, dvě bleskový věci. Pár z papíru chce konkurovat cenou. Helejte, jde to, ale je to nejriskantnější cesta, jak teoreticky, tak prakticky. Bude to až jako úplně poslední metodu a radši spíš ne. Konkurujte ničím jiným. Exekucí, službami, zákaznickým zážitkem a tak dále. Jo. Takže na to bacha. A druhá věc, tady byl hezký příklad, že uživatel není ten, z koho vy pak získáváte peníze. Byla to taky nějaká programátorská server, kde programátoři si zkoušejí různá cvičení, která pak dostávají u vstupních pohovorů. Umím si představit, že to bude fungovat jako hodnota. Nicméně ty peníze neplatí ti programátoři, ale platí to firmy, které tím získávají přístup k programátorům, kteří hledají práci. Což ty firmy tu ten pain mají a vy tímhle tím vyřešíte, takže to se mi moc líbilo. Super, díky a tím pádem přejdeme k poslední části a já poprosím Petra, aby ji uvedl. Tak, děkuju. Poslední téma. Finance. Když se řekne finance a začínající firmy a startupy a technologický startupy, tak většině se asi vybaví hledání investorů a Silicon Valley, sítkem, prostě věci, kterým asi prošli Futurelytics, s Levoma a všechny tyhle úspěšné firmy. Ale důležitý tak je, co se vlastně bude dít předtím, než dojdete do této fáze, protože ta firma musí svým způsobem přežít i tu fázi, než najde nějakého investora. Možná může třeba fungovat i bez toho investora, i když zřejmě ne. A otázka teďka je, co je základ tohohle uvažování. A já myslím, že hezky to vystih, myslím, Emil Nádeníček v Básnicích, když říkal, že základ tohohle uvažování je draze prodávat, levně nakupovat, pozdě platit faktury. A to je v podstatě takový hezký vystižení toho, co je vlastně volný cashflow. A cashflow, a mít pozitivní cashflow nebo mít peníze na to, abyste mohli vyrovnat to negativní cashflow v těch prvních fázích,
je jakoby ten, ta základní úvaha, kterou byste měli udělat. Tady je vidět taková hezká účtenka, která v podstatě ukazuje, z jakých hlavních částí se tohle cash flow skládá a ukazuje taky hezky, že tohle to není zisk ani nic takového. První část, čisté výnosy z tržeb. Tam ta hlavní úvaha je asi, budete vůbec něco prodávat, budete mít nějaký zákazníky, kolik toho budete prodávat, za jakou cenu to budete prodávat. Případně budete mít nějaký další výnosy předtím, než to, co teďka děláte, budete schopni prodávat. Jako například, když vezmu příklad online agenturu, tak online agentura, i když její hlavní biznis je to, že udělá nějakou kampaň pro klienta marketingovou, za ní si nechá zaplatit, tak například taky předtím jde za tím klientem a říká mu, jak by měl ten marketing dělat. A některé agentury si za to nechávají platit a některé si za to nenechávají platit. Takže to je ta první úvaha. A součástí této úvahy tak je, kolik vlastně platíte nějakým zprostředkovatelům, partnerům, který vám pomáhají rozšířit to, co prodáváte. Protože ne vždycky z té ceny dostanete tu plnou část. Tak. To, co vy děláte, je teda ty vaše výnosy minus ty vaše náklady, takže tam je úvaha o tom, co všechno budete muset zaplatit a taky vlastně, jaký bude rozdíl mezi tím, co budete platit a jak budete vydělávat, protože ne vždycky, většinou tak není. Není to tak, že by ty náklady přímo souvisely s tím, kolik vyděláváte. Většinou ty náklady musíte zaplatit a to, jestli něco pak budete vydělávat, tak to je otázka. Další věc, která vlastně ukazuje, že to cash flow není zisk, čili není to, co byste nikomu vyfakturovali, a zase, co by vyfakturovali vám, je to, že důležitou součástí je, jestli teda vy máte nějaký závazky, a zase někdo má závazky vůči vám, a z hlediska toho cash flow je dobrý, když vy ty závazky máte, protože pak jste schopni vlastně platit později. A tak dále, a tak dále. A vlastně pak, až dojdete k tomu, kolik vám na konci zbyde, nebo kolik případně do té firmy budete muset dávat do té doby, než ona začne generovat nějaký volný peníze. Tak, to byl takový teoretický účetní úvod, takže teďka ty otázky pro vás. Jsou tři. Když si zamyslíte nad tím vaším nápadem, tak zkuste si nějak narychlo propočítat, kdy budete pozitivní z hlediska těch volných peněžních prostředků a kolik budete potřebovat do té doby peněz. Udělat tuhle tu vlastně základní úvahu, která byla rozpracována na té minulé stránce. Druhá otázka. Jsou nějaké způsoby, ať už na té stránce těch příjmů, nebo na té stránce těch výdajů, kterými byste mohli tuhle tu dobu zkrátit. A třetí, pokud teda bude potřeba nějaký další zdroje financování, kromě těch vašich peněz, toho vlastního kapitálu, který dáte do té firmy, tak jaký to budou a kolik jich bude. Tak, máte 10 minut. Petrovo možná nejoblíbenější, moje zdaleka nejméně oblíbený. A byl jsem trošku smutný, když jsem ráno zjistil, že jsem to po Pavlovi podědil. Ale zároveň jsem si uvědomil, když jsem si připravoval to, o čem bych s váma chtěl se tady povídat, že finance byly vždycky absolutní alfa a omega všech projektů, které jsem dělal. I třeba tady Google nakonec. A chtěl bych se s vámi podělit o pár takových zábavných zážitků z natáčení jednoho mýho startupu, který se jmenoval WebStudy. Nikdo o něm nevíte, protože funguje na východním pobřeží Ameriky, kde jsme ho zakládali a pak pár let s ním fungovali. A tam bylo pár věcí, které jsou podle mě relevantní pro každého. Především chci říct, že finance nejsou ani o investorech, ani o exitu. Já občas úplně šílím jako z české startupové scény, kde když se bavíte o startupech, tak se bavíte o tom, jak pitchnout investorovi. Případně, jestli vás koupí Google nebo Facebook, nebo Slevomat, nebo co já vím. Role financí ve firmě je úplně o něčem jiným. Tak, první takový bod byl sales cycle, jako obchodní cyklus. Jak dlouho trvá, než toho platícího zákazníka podchytíte a dostanete z něj ty peníze? Dostat peníze, prosím pěkně, neznamená vystavit fakturu, ale mít ty peníze na účtu, to taky není úplně totéž. My jsme měli produkt, který byl něco jako learning management systém, podobný jako Moodle. Přišli jsme s tím jako úplně první, tenkrát nebyla žádná konkurence, bylo to strašně těžký prodat. Náš sales cycle trval, dámy a pánové, 2 roky. Jo, 2 roky,
Když jsme šli na univerzitu poprvé a po těch dvou letech si ta univerzita ten produkt koupila. Na druhou stranu po těch dvou letech, když se nám to povedlo, tak my jsme jí pak měli 5 let, tu univerzitu, a v několika případech dokonce 10 let, ta firma je relativně stará. Otázka je, jak ty 2 roky pro Boha přežít, protože tam museli jste pořád jakoby samozřejmě vyvíjet, mít ten produkt, chodit za tou školou, a pak je to otázka cash flow. A tohle je ten moment, kdy se chcete ptát, kdo vám bude financovat firmu. Investoři jsou jedna z možností. My jsme tuhle tu cestu nešli. Jo, až mi to zase tady dopadá. Národní, tak. A nešli jsme z toho důvodu, že jsme prostě nechtěli. Pravda, byli jsme 3 partneři, já jsem byl ten, který chtěl, moji 2 nechtěli, takže jsme investora neměli nakonec, ale to bylo fajn, protože partneři říkali, hele, my si přizveme investora, ale ztratíme kontrolu nad tou firmou. Oni nás budou velmi cepovat tomu, co k nejrychlejšímu exitu, ale my nechceme exitnout. Tu firmu, ti partneři se rozhodli, že budou stavět jako takzvaný lifestyle business. Pokud si stavíte firmu, kterou vlastně nechcete exitnout, kterou nechcete prodat, prostě strašně vás to baví, co děláte, využíváte toho, že ta firma vás vlastně platí, že nemáte nad sebou žádného šéfa, ale děláte to, co vás baví, no to nechcete nikomu prodat, to prostě chcete dělat. Takže my jsme šli cestou takzvaného bootstrapu, neboli platí, prostě žerete trávu, když to řeknu, což se dá dělat taky jenom nějakou dobu. Poté, co jsme jako už fakt jako v tom sklepě nemohli fungovat, tak jsme šli cestou financování, kterému se říká triple F. FFF, znáte někdo tu zkratku? No vidíte, jo, a ty investoři prostě všichni vám říkají, musíte nám pičnout a my vám dáme ty peníze. Ty peníze můžou přijít ze zdroje, kterému se říká Fools, Friends and Family. Neboli vám ty peníze dá nějaký blázen, rodinný příslušník nebo kamoš. Takže my jsme našli pár bláznů a pumpli jsme pár rodinných příslušníků, kteří nám zafinancovali nějakou dobu provoz, než jsme se dostali k těm prvním velkým prodejům. Takže to je jedna věc. Druhá věc, kdo pak ty peníze drží? My jsme věděli, že ty peníze drží CTOs a CFOs těch univerzit. Udělali jsme chybu, že jsme působili na ně. To bylo špatně, jako na ně se nedá úplně dobře působit. Takže my jsme pak působili na ty učitele, kteří využívali tu naši aplikaci. Vytvořili jsme jakousi kritickou masu na té škole, ti zapůsobili na ten management a ten učinil to nákupní rozhodnutí. Jo? Takže hodně dobře si uvědomte, kdo je tím skutečně rozhodovacím člověkem, který pak ty peníze vám způsobí. Zejména v tomhle B2B, business to business modelu, ve kterém jsme fungovali my. Třetí bod, a vím, že mám už jenom 1 minutu, a Věrka o tom měla přednášku o monetizaci. Jako business model je strašně netriviální věc. My jsme ten business model hledali 3-4 roky, jak vlastně tu aplikaci prodávat, kde generovat ty peníze. A zkoušeli jsme freemium model, úplná katastrofa. Tak jsme zkoušeli udělat model, že to bylo jako měsíční paušál. Když už jsme tu školu dostali, tak to fungovalo, ale bylo těžké udělat ten prodej. Takže pak jsme vytvořili takový velmi komplikovaný model, se platilo za uživatele, za lektora, za kurz, byly tam nějaké jako startovní package a tak. To byla vysloveně věda a ve chvíli, kdy jsme to trefili, tak se ty prodeje takhle zvýšily. Nezměnilo se to kvalitou lidí ve firmě, nezměnilo se to marketingem, nezměnilo se to kvalitou aplikací, ale čistě finančním rozhodnutím za tím, jak vlastně chargeovat za tu danou aplikaci. Takže se vracím zpátky, vlastně o těch penězích, vlastně je to všechno o penězích v výsledku. Jo? Ale není to o investorech, investing pitches a o exitu, Věrka mě típla. Tak jo, díky. Skvělý, díky, Dané. Tak, my se dostáváme do poslední části, naší poslední části. A já poprosím, jestli tady přítomný Honza Konáš. Nevidím, mává. Jo, super, díky. Tak, já tě poprosím, dám ti killerskou minutku, abys nám to vysvětlil. Ahoj. Já si nemám cenu představovat ten projekt, takže spíš jenom, jak si to představuju já. Ten projekt vlastně z začátku nebyl, vyděláme to každý výsledku. A je to o tom jenom nějak postavit ten základ, základní kameny a vlastně nějakou základní nabídku pro ty lidi, kteří vlastně mi budou dávat ty peníze. A vlastně přesvědčit, že ten produkt je dobrý. A vlastně nabídnout tu spolupráci. A představuji si, že to tak 2 roky bude trvat, než
to stáčí. PlayStation budou toho zvěnu, což je hodně divný, ale dobrý. A vlastně jako jeden, dva roky to bude trvat, než se to tak rozjede. A vlastně po té době už si myslím, že můžu nabídnout nějaký ten základní balíček, za který oni můžou třeba říct, jo, my ti dáme ty peníze. Vlastně představuju si, že to bude nějakých 100 000 korun a zdroj toho financování jsou vlastně mé peníze. A kdy vlastně zaznělo od Dana, tak jsou to spíš rodiče peníze. Protože bohužel ty fools nevím, jak najít. A friends zase taky vliv nemám. A jak by to šlo jako zkrátit ten čas, bylo by to určitě, že bych zainvestoval víc peněz. Ale jakože nabízím hodně málo, prostě tím jim známým kolem sebe, nabízím hodně málo peněz, takže to spíš vleče. A myslím, že ani není potřeba to uspěchávat a dvá tam strašně, ale spíš jako jak se to prostě bude vyvíjet a prostě za nějaký rozumný peníze. Díky. Tak já teda poprosím vás o reakci. Tak vidím to realisticky, že produkt nebude hnedka vydělávat, ale ono to opravdu nějakou dobu potrvá a ten rok až dva to skutečně může trvat. Vždyť pro boha ani Twitter není cashflow pozitiv a jak je na tom zajímavě. Takže ono to není úplně jako alfa omega a ze začátku těžko říct. Těžko říct, to je bohužel jako česká a evropská natura chtít vědět, kdy budu v pozitivních číslech. Američani to vidí úplně jinak, oni prostě chtějí Big Bang, takže mně se to líbí, že to je takový americký přístup. Ano, v první řadě třeba na to dají rodiče a kamarádi. Ovšem, dovolím si polemizovat s částkou 100 000, pokud to člověk myslí vážně, tak bude potřeba mnohem víc. A jak to zkrátit, že tu dobu není třeba zkracovat, ono může přijít konkurence a pak už člověk jde s křížkem po funuse, takže mám obavu, že to je třeba zkracovat a sloužit tomu například investoři. Díky, Maruško. Já s tím souhlasím, to bylo tak jako obecný, že k tomu nedokážu nic moc dalšího říct, takže pokud tomu produktu věříš, tak bych se snažila se na investory a udělat to co nejrychleji. Jednu věc, investor se získává daleko jednoduše, když už máte MVP, prostě prototyp a ještě lépe platící zákazníky. Jo. Proto je dobrý nějakou tu dobu ten bootstrap dělat, fakt prostě fungovat v naprosto drastických podmínkách, aby se získali nějaké platící zákazníky. Tu vyjednávací páku, kterou pak máte na investory, vám to zvýší exponenciálně. Jo. Takže půl roku prostě se uskromnit a pak pustíte daleko méně procent ve firmě za daleko víc peněz. Dobro. Mně se líbí ten přístup, jako není třeba toho jako hrotit, není třeba to jako nikam hnát a tohleto. A teďka někomu pojít do toho. A na druhé straně zase nechceš, aby se to sklouzlo ten business do nějaký takový, jakoby, jak to říct, jako, se tomu říká jako odborně masturbace. Jo, jakože to fakt jako protahuješ zbytečně moc, myslíš, že to bude hezký a nebude to tak, jak to čekal. Já používám takový metafory, mám to hodně prodávat to, co ti kuflím, jo. A co tím si říct, je, musíš si klást nějaký cíle, protože když si nebudeš mít nějaký cíle, třeba chci za 3 měsíce udělat tohleto, prodat tohleto, tak se to sklouze do té masturbace prostě. Jo, takže tak. Skvělý, díky. A teď si dáme si poslední kolečko názoru nad zbytkem těch papírů. A prosím Mirka. Mě zaujaly dva papíry. Za prvé vývojářská školka V. Novák. Těžko říct, ano, kdy budeme cashflow pozitiv za rok, já se obávám, že to bude za díl, jak už jsem říkal. Příjmy v rámci výuky budu vyrábět prodejné produkty. Já teda bych chtěl takovou super výuku vidět a chtěl bych se jí asi zúčastnit. Nevím, jestli to není malinko naivní. A výdaje menší úvazky lektorů, tak to zase půjde asi pomaleji, tak já nevím. Ale takže to asi jen takové nalej vylej. A sponsoring od cílové skupiny, od školy může být, ale obávám se, že cílovkou není škola, že cílovkou jsou vývojáři. Takže možná. Co mě zaujalo jako v druhé řadě, Milan Staněk, tak píše, že za dokladných čísel se dostal po 2 letech podnikání, má můj obdiv.
jak to zkrátit efektivním investováním do externích zdrojů. Jasně, na Fiverru jsem taky našel člověka, který za $5 namluvil video, takže souhlasím s tím. A jaké další zdroje, víceméně sales, škálování, marketing, reklama, rozšíření týmu lidí, rozšíření techniky, ano, to jde ruku v ruce s tím, že na to mám ty finanční zdroje, takže tak nějak by to mělo vypadat. Skvělý, děkuju, Marošku. Mě tady jenom zaujalo, je tady, že potřebuju peníze na programátora aplikace, nebo si ji udělám sama, tak toho jsem se chytla, že nezapomínejte, jak je drahý čas váš a vašich lidí, že ono to často zkouzává, mám zkušenosti ze Slamatu k tomu, že často jako je to drahý nějaká ta věc, tak si řekneme, ale tak si to uděláme sami, jenomže díky tomu neuděláme spoustu dalších věcí. A proto jako můj feedback na to je, že prostě když jsou jednorázové věci, tak ty je lepší si outsourcovat, ale jakmile jsou to věci, které jsou trvalejší, mají trvalejší hodnotu pro vaši firmu, tak potom je lepší najít si na to kvalitní lidi a dělat si to sami. My máme příklad teďka z mobilní aplikací, kdy když jsme prostě ještě mobil byl, já nevím, kolik jsme měli procent promile trafiku z mobilu, tak jsme tomu vůbec nevěnovali čas a proto jsme si na to najali externí firmu, která nám dělala mobilní apku. A tím, že teď mobil hrozně věříme, chceme do něj jít, tak vlastně si budujeme mobilní tým. Takže říkám, takový ty one-offy a outsourcovat, ale co má trvalou hodnotu, tak to je lepší opravdu do toho investovat vlastní čas a peníze. Děkuju, Dané. Jo, Dané ne, tak Ondro. Jo, to znamená, že Slevo mám teďka hajruje vývojáře na mobil, jo? Okay. Jo. Já mám, jsem si všiml jedné věci a všichni dávají jakoby takové odhady, prostě 2 roky a přesnou částku. Doporučuji si to vynásobit nějakým srandovým koeficientem. A protože co rozhodně nechcete je skončit v situaci, kdy máte super nápad, který funguje, který má trakci, ale nemusíte řešit financování a tu firmu musíte zavřít, i když máte dobrý produkt, protože to financování trvá nějaký čas. No, takže určitě si radši dělejte si nějaký backup a myslete na ty peníze radši dřív než později. A pak je tady Marek, který mě tady taky jsme spolu mluvili, vidíte Marek, který taky je cashflow pozitiv, taky má můj obdiv. A myslím, že ten jediný, co potřebuje, je si najít co-foundera na marketing nebo na akvizici uživatelů, aby to mohl škálovat, protože outsourcovat marketing, neviděl jsem nikoho, komu se to podařilo. Byl spíš obraný o peníze. Takže tak. Super, děkuju. Takže tím jsme pro dnešek skončili. Já bych ráda poděkovala našim panelistům a Petrovi. Ráda bych poděkovala vám, že jste s náma sdíleli vaše nápady, obzvlášť těm ostatečným, který byly vylosovaný. Je to pro vás první krok a teď už bývá jenom založit tu firmu. Tak si můžete zatleskat. Tak já bych jenom možná připomenul, že kdo by ještě chtěl dostat nějakou zpětnou vazbu na nějakou konkrétní část toho svýho nápadu, tak panelisti, mentoři budou ještě k dispozici na hře asi půl hodinky po skončení. Takže tam máte ještě možnost. Jo, a pojedu to po těch 10 minutách a můžete si ten čas zakupovat předem s námi, abyste pak měli tu jistotu, že těch 10 minut bude. A jsou tam takové stolečky, vždycky u každého budeme sedět jeden. Tak jo, děkujeme. Díky. Ahoj.